už přijdeme k dalšímu semináři, který povede, jak už jsem se předtím spletla a přeřekla, pan Karel Sedláček, který pracoval 37 let pro ČSA, jak tady vidíme, na různých funkcích, o tom nám asi povídat sám. Kromě toho vede českou pobočku ICE a je zapojený do spousty dalších věcí, ale stejně jako jeho žena předtím, bude mluvit o něčem úplně jiném, a to o řešení konfliktu mezi partnery. A myslím si, že mají oba dva z čeho vycházet, protože, jak jsem mi říkali, tak jsou 43 let šťastně ženatí a to si myslím, že se v této době nevidí a tak věřím, že se od nich budeme mít čemu přiučit. Díky moc, hezké odpoledne. Já tady nejsem, abych dělal reklamu český medailní, ale neměl jsem hodně lepší model. Já bych trošinku uvedl na pravou míru. Já jsem pouze výkonný ředitel Mezinárodního křesťanského velvyslanectví Jeruzalém. Předsedou a zakladatelem je Mojmír Kalus, vám zřejmě známý, úžasný bratr a křesťan. Jsem rád, že můžu spolupracovat právě s ním a s ostatními bratry a sestry, například jako s Janou Hlavkou. Takže to je úžasný, tím nenápadně přejdu k tomu, že jsem dělal v těch českých aerolíních až do rok a půl před důchodem a pak už mě to opravdu, věřím, že to byl boží pokyn a boží cesta, když jsem řekl, já už tam dělat nechci a realizoval jsem se a doteďka mi to dělá velké potěšení a věřím, že to je správný směr Mezinárodního křesťanského velvyslanectví Jeruzalém. Já vám zítra budu povídat něco o Izraeli, o osobní zkušenosti, kterou jsem tam zažil, když tam probíhala ta vojenská akce v Gaze v roce 2009, když jsem tam byl 12 dní a užíval jsem si to osobně a k mému velkému, ani tak ne, překvapení, ta situace tam je neustále stejně aktuální. A proto jsem se rozhodl, že bych vám to ještě jednou řekl, tím, kteří jste to neslyšeli, tak jsem tady byl v Ostravě v 2009. Ale o tom se bavit nebudu. Já bych teď chtěl říct něco o konfliktech, něco, v čem bych chtěl navázat na moji milovanou, to je Terna, mi takovou manželku. Já bych vám ji mohl půjčit, jakože nepůjčit. Neuvěřitelná dráma. Já jsem si dneska s takovou radostí poslechnul, co všechno říkala, protože já to je první přednášku jsem neslyšel nikdy. No, tak takovouhle moudrou dámu, díky Bohu, já moudrou. Tak. Takže teď k tomu konfliktu. A proč je tady letadlo? To letadlo je z toho důvodu, abyste to nezapomněli. Já vám garantuju, že si to budete pamatovat, protože nikdo vám nebude říkat o konfliktech pomocí letecké akrobacie. Tak, a já jsem lítal, nebo ještě lítám, letos začínám 51. sezónu leteckou a několik desítek let jsem učil akrobaci. Abych to dokumentoval, tak já vám ukážu některé akrobatické prvky, abyste mi věřili, že si nevymýšlí. Všichni známe Přemet, že jo? Slovin, notoricky známá figura. Tohle to už jsem moc neznal, to je soubora. Jo, většinou se to nedělá s dopravními letadlem. Když se to udělá, tak je to poslední, co udělá. Tak, pak je překrut, to je jako takhle Přemet, tady se to tak otočil se takhle nespátek. Pak je zvrat, takhle nahoru, takhle se to otočil se takhle dolů. Pak je výkrut, ten se dělá těžko jednou rukou, prostě to aero se takhle celý otočí. No a pak je jedna figura, kvůli kterou jsem si vybral, abych demonstroval řešení konfliktu. A tohle, když jsem řekl, je ten normální přemet, tak pak existuje takzvaný obrácený přemet. A zatímco v normálním přemetu velmi silně na vás tlačí to vaše váha, tlačí vás to do kolen, nebo asi do kolen do zadku, protože sedíte na
sedlačce, dejme tomu 4x, 5x se těžší než normálně při této fázi a odkazuje se mozek, jo, přestáváte vidět, já potom přesně někdy jindy. A pak je druhá figura, tomu se říká obrácený přeměn. Letadlo letí normálně a teď začne dělat tohle, teda ten pilot začne dělat. Tak a udělá tohleto a zase se vrací do normálního letu. Ze země to možná vypadá hezky, pro tu posádku je to extrémně zatěžující záležitost, nebo velmi značně ze dvou důvodů. Zaprvé je to fyzicky náročný, protože zatímco při tom normálním přemetu vás to tlačí do sedačky, tak při tom obráceným vás to tlačí ze sedačky a to takže intenzivně. A tady, kdybyste měli popruhy, tak z toho letadla vylíznete. Jako myslím, propadnete do prominou a začnete používat padák, pokud. No většinou. Tak. No a pak je to ještě nepříjemný emočně, protože když se letí takhle dolů, tak nejenom, že se prudce zvyšuje rychlost, ale zároveň zrovna v tomto bodě máte takovou rozhodovací možnost. Buď to dokončit a tady teda vytrpět svoje, protože tady je to nejnepříjemnější, ale pak tu figuru uděláte, je to v pohodě, a nebo z té figury se dá ještě utéct. Prostě najednou se rozhodnu, nebudu to dělat, já radši se vrátím k tomu starému známému, co umím, a takhle z toho uteču. Když tady máte dostatek výšky, tak je to v pořádku, když ne, tak trošku problém. Čili to je ten rozhodující bod toho obráceného přemetu. Druhá nevýhoda této fáze je, že vůbec nevidíte horizont. Vy pořád koukáte země, žádná obloha. Až teprve tady se vám ten horizont začne ukazovat a dokončíte to a jste šťastní, protože to je náročná akrobatická figura. Tak, proč o tom mluvím? Protože za chvilku jsem ten obrázek nakreslil a tam ty fáze budete vidět. Já jenom dělám vždycky takovou anketu. Zlobějí se na sebe ty dva? Kdo si myslíte, že na sebe křičejí ve steku, ve zlobě? Vychněte ruku. 1, 2. Kdo si myslíte, že se na sebe naopak výrazně usmívají? No tak to jste výjimeční publikum, protože většinou je to půl na půl. A vy si myslíte, že spíš usmívají. Ono to taky tam dlouho vysel ten obrázek. Dívá do vyšší dobu, říká, a nikdo na sebe možná nekřičí. Nedávám tomu žádný biblický výklad, ten jenom začátek, ale jsme se probudili. Tak, teď jsme tady u toho létání. Obrácený přemět je náročná akrobatická figura. To znamená, tady je to ještě na větroni, on to větroni taky může udělat, ale nezískává výšku, jo, protože to je motorové, tam se ještě dá získat výška. Tady jsem to nakreslil, protože se mi to lepší kreslilo. A teď jsme v konfliktu. A zároveň, proč jsem to ukazoval na tom letadle? My musíme začít. V tom letadle začínáme vědomně, ten konflikt se rozvíjí většinou nevědomně. Nicméně, co je pro konflikt typické pro jeho začátek, je bolest nebo hněv. Nebo se to může různě točit, ale v každém případě takhle to začíná. A tady je a proč jsem to právě dělal s tou akrobatickou figurou spojil, tady je ten bod rozhodnutí. Buď my si můžeme říct, ano, já tu figuru, která je těžká, já ten konflikt, který je mi nepříjemný, já se ho rozhodnu řešit, anebo naopak, já z něho uteču. Neutíkám poprvé, ani to tak nebolí, jedu po známé trati, už jich tam mám naskládaných pod tím kobercem
několik nevyřešených konfliktů. A to, co říkala Darinka, zametení pod koberec je varianta. Varianta nešťastná, protože se nám to objeví v nejméně nečekaný a nejméně vhodný moment, protože věci, které jsou nevyřešené, konflikty, které jsou nevyřešené, se nám vrátí dvěma způsoby. Buď ten druhý, náš partner, se k němu vrátí a řekne, vzpomeň si, co to je dá, jaký jsi byl, jak jsi se choval a tak dále, nebo choval. A vy nemůžete říct, počkej, pro ručku, to už je za náma, to jsme si vyřešili, protože jste si to nevyřešili. A druhý, stejně velký nebo ještě větší nepřítel je ten zlý, který na vás útočí a neustále vám říká, vy to nemáte vyřešení. A vy se nemůžete opřít a říct, ale neútoč na mě. Já jsem si to vyřešil před Bohem a s mým partnerem. Ty mi do toho už nepovídej, nekecej, běž pryč. Nemůžete vykázat, protože tohle to nemůžete říct. Pozor na ty nevyřešené konflikty. Není to nic příjemného, ty konflikty řešit. Ale pokud se nevyřeší, tak je to daleko horší. Darinko, chceš povídat o somatických? Víte, tohle to dovede krásně. Ještě jednou. To bylo tak rozhodný. Ale už si to slyšeli, ona říkala ty věci, které, když nevyřešíme nějaké věci, něco, co není vyřešeno, tak přináší psychosomatické problémy. Ona o tom vlastně by dneska hovořila. Tak, no jo, ale co dál? Tady máme bod rozhodnutí a my jsme se teda rozhodli řešit. Řešit, opakuji, ne řešit, řešit. A co k tomu potřebujeme? Tyhle ty věci jsou akutně nutné a tyhle jsou strategicky důležité. Co je akutně nutné? Příprava srdce, tak si povíme, co to je. Dále láskyplná konfrontace, to už začíná. Darinka přede mnou, odpuštění a obnovení důvěry. Pojďme se podívat, co to jednotlivé kroky znamenají. Spuštění konfliktu. Když spolu dva lidé žijí, je konflikt nevyhnutelný. Prosím, aby jsme si tohleto skutečně uvědomili. My si v řadě případů myslíme, že konflikt je to špatné, to, co mezi náma nemá být. A mezi křesťany už vůbec ne. My ani s Darinkou nejsme dva anděle, který občas se dotknou křidelky a slušně se omluví, se letějí sloužit dál. Máme konflikty, jsou přirozené, jsou normální, ale na úrovni jejich vyřešení závisí naše další budoucnost, respektive budoucnost toho stavu. A opakuji a zdůrazňuji, že cílem naší komunikace je vzájemné porozumění. Není to ani vítězství, ani nic jiného, ale vzájemné porozumění. Tak. Konflikt je nevyhnutelný, Darinka vzpomínala ten toaletní papír, já myslím, že to je problém nás všech. My všichni víme, že toaletní papír se točí tak do bodestí, že? Jasně. Že jo? No. Tak, taky jsme se o to přeli. A jiné věci, o kterých se jako budeme povídat, různé rodiny. To, jak jsme byli ovlivňováni po těch 15, 18, 20, 30 let z rodin, to se nedá odbourat. To je zásadní vstup. Koníčky, Darinka nechce lítat a nebude lítat a já nevím proč, a prostě se jí to nelíbí. Ale vůbec se nevadíme.
To je důležitý. Jsme jiné povahy, jsme zvyklí jiným způsobem komunikovat. To je všechno, ještě k tomu mimochodem jsme muži a ženy. Takže to je všechno přirozená základná na konflikt. Konflikt sám o sobě není nic špatného. Nebraňme se jim, musí být, kdybychom se jim bránili, tak budou stejně, ale nebojíme se, že jsou nebezpeční. Otázka je, jak se k ním bude přistupovat. Bolest. To je ten už začátek toho, kdy už to začíná být konflikt. Mimochodem podle toho to poznáme, že to je konflikt. Nás to bolí, nás to trápí, nebo je to zbuzuje hněv. Naše práva, že? Ano, nesplně naše očekávání. Darinka o tom hovořila, pokud se týká toho, že my nevíme, co ten druhý od nás očekává. V horším případě my tušíme, co on očekává a snažíme se naplnit tušené očekávání, které zdaleka nemusí být pravdivé. Zvlášť necitliví jsou na to muži, protože prostě oni nemají tu empatii, kterou mají většinou ženy, kde se těžko vcítují do nevyslovených přání svých manželek. No a ženušky na to občas reagují, kdyby si mě měl rád, tak bys přece věděl. No a my takový ty s klapkama málo kdy víme, jaké je vaše očekávání, pokud nám jasně nezdělíte. Ublížil nám. Ublížení to je silná kategorie a tam spadá ta bolest. Bolí to, co si udělala, mě bolí to, co si řekla, mě bolí, jak jsi se zachoval nebo zachoval. To ublížení, ta bolest je významný moment konfliktu. To samé jako zloba, jako zlost. Chcete mít situaci pod kontrolou? Ano, to mě Darinka občas říká, nedělím instruktora, vychází z mé instruktorské mnoha desetileté zkušenosti, když evidentně vidím, že to dělá špatně, tak jí to se řeknu. No, a už kolikrát jsem se spálil. Já se přiznám, já jsem ještě nenašel pořádně cestu, jak to říkat, abych to řekl a přitom nenarazil. No, jsem to. Jo, čas říkám. Jo, no, no a to vyrovnání účtu, to je jedna charakteristika nevyřešených konfliktů. Když si mi ten dá tamto, tak já ti teď to. Jo? Když si vyrovnáváme účty, když ty jsi mi tady dá šlápnout na kužílko, tak já ti to vyvrátím. To je kombinace bolesti a zlosti. Hněv. Ano, hněv je téměř, no to je 180 stupňů otočená bolest. A tady bych se u toho trošinku zastavil těch dvou zásadních věd. Přestože jsou manželství konflikty nevyhnutelné, je třeba je řešit rychle. A hněvá tady se neřešte. Všichni znáte, nenechte nad svým dělem zapadnout slunce. Já bych chtěl tady zdůraznit toto slovo a co je tím myšleno. Prosím, aby jsme rozdělili hněv od řešení konfliktu. Rychle znamená, aby s hněvem bylo zacházeno v ten den s hněvem. Málo který konflikt, ale je řešitelný ten den. Darinka o tom říkala, že si máme vybírat na komunikaci správné místo, správný čas, správný způsob. A to už vůbec nejde v tom konfliktu, protože to jako emoce, že to jako tam jako o správném způsobu a správném místě, to není řeč, prostě teď jsme v ohni. A čili, to jsou dvě věci, prosím, výrazně rozlišovat.
hněv, zacházení s hněvem a zacházení s konfliktem. Byť oni jsou v tom konfliktu spojení, tak je třeba řešit odděleně. Hněv ten den a konflikt ve vhodné době, vhodný čas a tak dále. A když na to máme prostě připravené. Proč to říkám? Já nevím, jestli se vám někdy stalo, když jste šli si lehnout a hněvali jste se na svého partnera, který eventuálně že vedle vás. Jedný z nejhorších usínání, který znám, tedy pokud se vůbec usní. Jo, představte si člověka, na kterého se zlobíte, na kterého se hněváte a on se převalí vedle vás, protože se stejně zlobí a hněvá na vás. A teď jako strašně. Čili s tím hněvem je potřeba zacházet hned a já nemyslím za minutu v tom konfliktu, ale prostě v rozměří hodin, prostě nejít s tím spát. Já myslím s tím hněvem. Odhodlat se k tomu, někdo to musí dělat, prosím tě, já se na tebe nehněvám. Já se na tebe nechci zlobit. Odložme hněv A, B, a kdy si na to sedneme, kdy budeme ten konflikt řešit. To je důležité. Nemůžeme říkat, nebudeme se na sebe hněvat. Ale co s tím konfliktem jako takový? Čili nebudeme se na sebe hněvat, ano, teď, aby jsme měli klidný spaní, ale zároveň říkáme, že si na to chceme sednout a že tento konflikt chceme ve vhodnou dobu, vhodný čas řešit. My tomu vždycky říkáme, tak to napiš na ledničku. Jo, prostě Marinka nebo já, prostě napíšeme si 2-3 slovama, proto máme velmi silně v paměti, to není potřeba popisovat celou situaci. 2-3 slovama, co chceme řešit. A velmi se snažíme, a tím se nám to v principu daří do takových 2-3 dní, do 5 dnů se o tom pobavit. Ale tak teď si o tom budeme povídat. Klid, jak to cítíš, jak to vnímáš. Podívej se, v úterý bylo něco, s čím doopravdy je potřeba si na to sednout. V klidu, v pohodě, jo, moc doporučujeme, upřímně řečeno v principu to jináč není. Tak. Jo, ještě tohleto, jo, tady se neřešte. V konfliktu, aspoň naše zkušenost je, že máme tendenci vyhrát. Jo? Tak. A Verich v jedné scénce říká, to jsem zlej, to jsem krásně zlej. Jestli to nepamatuju. A teď šroubuju, a kor, když si myslím, že jsem v právu. Upozorňuji, že většinou si myslíme, že jsme v právu. A teď se ty práva setkají. A je tady velký nebezpečí, že můžeme začít používat slova, které budou velmi účinný, ale velmi zraňující. Které budou hříšná, protože my toho člověka prostě potřebujeme doopravdy jako dostat. A to je extrémně nebezpečná situace. Já věřím, že to je myšlení tady Efeským 4.26. Když se hněváte, neřešte. Všichni znáte tu situaci, jak Ježíš na chrámové hoře převracel ty stoly těm penězům Němcům. Tak on taky řekl, že nás abych si dovolím převrátil. On se hněval. On se hněval, ale neřešil. Čili kolikrát máme na srdci, doufám, ne, ale na jazyku, něco takového. A teď to slovo vysloveně vidíte, aspoň já. Aspoň já ho cítím, a to nesmí říct. To nesmí říct. A prostě zastavím se a neřeknu. To bych moc prosil, aby jsme si tohleto uvědomili, že ten hřích může být přes náš jazyk a je to v principu velmi těžko odčinitelné. Je slova, které se řeknou ve zlosti a s cílem zvítězit a zadupat toho druhého, si ta druhá strana vždycky pamatuje. Je to velmi, velmi nebezpečný. Pochopitelně je z toho
nutno a potom dělat pokání, ale stále zůstává daleko lepší rada neřeknout to. Jsme v hněvu, hněv máme pod hněv, máme za sebou a teď jsme u toho bodu rozhodnutí. To je ten přemet, tady nám hodně nekrev do hlavy. Opravdu tady, jako při tom hladném přetížení, tak se vám ten mozek odkrvuje a teď přestává to vidět, zúžené vidění, tunelový a tak dále, to bych nechtěl rozšiřovat. Ale když se letí obráceně, tak naopak ta hlava je dole, a všechna krev jde do hlavy. A je to poměrně nepříjemný režim a tady je to taky nepříjemný, protože vy se musíte v situaci, která není příjemná, bolest nebo zranění nebo zlost, vy se v této nepříjemné situaci, pro vás i fyzicky nepříjemné, řadě lidí bojí žaludek, stáhnutí hrdlo, pušení srdce. Prostě ten konflikt je strašně fyzicky nepříjemný. A vy se v této situaci musíte rozhodnout, jestli teda budeme řešit, anebo jestli utečeme. Ta nutnost tady je a doopravdy vřele doporučuji, překonejme ty nepříjemné pocity, překonejme to, co jsme třeba dělali v minulosti a jdeme do toho řešení. Je to odhodlání. Je to odhodlání a někteří, mně se to moc nedaří, někdy jo, ale v tom horkosti toho konfliktu, nebo ve vrcholu toho konfliktu, lze se i teda doopravdy krátce modlit, Pane, co mám dělat? Ne, když se to daří, ale se to několikrát podařilo, nemyslím teda v konfliktu s Dalinkou, ale v jiných situacích velice horkých. A doopravdy jsem dostal vedení, co zrovna v té superkritické situaci, která trvá 1, 2, 3 vteřiny, co udělat a co říct, anebo naopak co neříct. Ale je to o rozhodnutí a když je u toho modlitba, je to ještě lepší. Zoufalé volání, urgentní, naléhavé volání, prosba o moudrost, co mám teď v tom momentě udělat a prosit o to, aby jsem se rozhodl udělat to správné. Tak, když ale naopak utečeme od toho a řekneme, ale o tom se teď nebudeme bavit a prostě utečeme z toho konfliktu a někdy i tak, že prostě tak já jdu do hospody nebo já jdu za maminkou, jo, prostě utečeme, tak aby jsme věděli, že jsou tady docela významné dopady, pokud se ty konflikty řeší a pokud se naopak neřeší. Ty, které dvojice diskutují a řeší své problémy, žijí déle než dvojice, kde se křivdy a nesouhlas polikají. No a ty, kteří to polikají, umírají předčasně až 2krát častěji, než ti, kteří se vyjadřují hned a upřímně. Budeme se ještě říkat o tom hned a o té upřímnosti, ale v každém případě je to hodnota významná. Tady se nám ten citát vrací k rodičům a jejich napodobování, jak ty konflikty oni řešili. Nicméně z naší asi 7leté zkušenosti, co vedeme manželské dvojice, tak já nevím kolik, ale myslím, že téměř snad nikdo neřekl, já jsem byl naprosto spokojen s tím, jak moji rodiče řešili konflikty a dělám to po nich. Nám se to nestalo. Jo? Prostě bohužel v těch případech, co my jsme měli možnost se o tom bavit, tak nikdo neměl dobrou zkušenost s řešení konfliktu jejich rodičů.
Tam jsou různé varianty, jak se konflikty řešily, nebo jak se k konfliktům stavěli rodiče, ale nikdo z těch našich desítek lidí, křesťanů, s kterými jsme se bavili, nemohl říct, že oni to mají lehký, protože pouze kopírují svých rodičů. Já věřím, že to třeba není váš případ a ještě věřím, že to bude případ vašich dětí a vnuků, ale říkám, že taková je skutečnost. Tak, a teď jsme u toho dalšího bodu, to je, akorát jsme se rozhodli, že řešíme ten konflikt a teď začíná ta fáze, která nás začíná vyvádět z toho konfliktu. Tady začínáme mít, teprve teď, začínáme mít výhodu tím, že jsme křesťané a že jsme přijali Pána Ježíše na našich srdcích. Teprve teď začínáme tu výhodu mít. A je otázka, jestli ji využijeme nebo nevyužijeme. Je to nejenom modlitba, ale i zamýšlení se nad sebou samým, svými motivy. V principu my si své motivy uvědomujeme, ale v řadě případů o nich nechceme mluvit. Někdy ty naše motivy jsou poměrně jednoduché, když jdeme doopravdy do hloubky. A ne vždy jsou správné. A tam je teda potřeba si skutečně uvědomit, co je můj motiv. Proč to dělám? Proč se chovám tak, jak se chovám? Čeho chci dosáhnout? A tady je další věc, která je opět výrazně křesťanská, upřednostňovat toho druhého před sebou. Uvědomit si, že i ten druhý má stejné právo říct, že něco nedělám dobře, jako ho mám já. Ale to právo je tam trošinku špatný slovo, co jsem použil. Je to samé, co můj protějšek, kterého si vážím víc než sebe, má stejné právo říct svůj názor, jako mám já. Není cílem zvítězit, je cílem porozumět. Tohle to chce určitý čas. Zrovna tohle to není možný, aspoň teda podle mých zkušeností nebo našich, to není možný v ohni toho konfliktu. Aspoň jako, když prostě to tříská o sebe ty emoce a ten konflikt, tak jako v tomto momentě dělat to zamýšlení, tak možná, že jsou takový lidi. Asi jo, možná dobré je super duchovní a oni si uvědomují v ten moment a už jako k tomu takto přistupují. Většině z nás se to nedaří. Čili to je taky ten důvod, proč je potřeba najít místo, hodný čas, hodný způsob na přípravu srdce. Klíčová záležitost. A teprve když tento krok jsme udělali, jsme si připravili na to, že ten druhý je přednější než já. Bez toho to nejde, ta příprava srdce je klíčově důležitá. Nastává láskyplná konfrontace. Další věc, která není jednoduchá a která, řekl bych, mimo křesťanské kruhy není aplikovatelná, protože tomu není dost dobře srozumitelné pro lidi, kteří nejsou, řekl bych, u Pána, kteří nechápou to, že Boží vůle s našimi manželstvími a s našimi vztahy je, aby rostly. Aby rostl ten vztah, růst toho vztahu. Není účelem prostě takto nějak překlepám do důchodu nebo do smrti. Nějak ten vztah, nějak to někam dotáhneme, klepáme, počkáme, děti vyrostou, pak se rozvede. Jo, to je ta lepší varianta ještě.
Takže božím záměrem, a jsem hluboce přesvědčen, je, aby náš vztah rostl, aby vzájemné porozumění rostlo. A proto je potřeba i ten termín naplnit. Protože láskyplná konfrontace, to znamená mluvit pravdu v lásce, je jeden z nejtěžších úkonů, který, myslím, před nás Pán dal. Protože je poměrně jednoduché říkat pravdu. Bratře, sestro, Boženo, Josefe, já to vidím takhle. A teď to tam takhle nasypat, čím jsem logičtější, tím se to nedá víc nabourat. My máme pravdu, já ti to pravdu říkám, a nediv se, já jsem upřímný. Tak nasázím upřímně. Jo, že ty se z toho jako zroutíš a sesypeš, to je tvůj problém, protože já mám pravdu a jdu. To je ta pravda v té holé podobě, která je velmi ostrá, velmi nebezpečná. A druhá varianta, protipól je lásky plný. Sdělení lásky a sdělení lásky druhému bez pravdy, a zvláště v konfliktu, jako to nemá smysl, to je o ničem. Já tě mám rád, Boženko, ale to já vím, já Boženka, že mě máš rád, Josefe, ale o tom se teď nebavíme. My se bavíme o tom, že moje maminka řekla, že ty si měl jít tamhle a ty si tam nešel a říká, že moje maminka je taková. Tak mi teď prosím tě neříkej, že mě máš rád. Já teď chci slyšet, jak vyřešíme problém s naší maminkou. Čili my nemůžeme říct, ale tak Boženko, nebudeme řešit tvoji maminku, já tě mám rád. Tam se nikam nedostaneme, ubezpečíme, že se máme rádi, ale to jsme si teda zrovna s maminkou nepomohli. Čili lásky plně konfrontovat. Je to velmi těžká disciplína, je to náročná záležitost, ale už se tady začíná objevovat jako horizont, jo? To už začíná být dobře. Jestli vám můžu dát nedokonalou radu, tak je to metoda sandwich. To znamená, řeknete svému milovanému protějšku něco příjemného, ale nelhat. Příjemného, potom řeknete to, co je jádro toho, co vás trápí, a opět ukončíte tím, že skutečně je to příjemné, milé být se svojí polovičkou, svým partnerem, nemusí to být tam manželství, jo. A prostě zasadit tu zprávu, která je trošku trpčí pro zkousnutí mezi dva příjemné kousky, začátek a nakonec. Je to stravitelnější, dělá ten pokrm lepší. Takže ta láskyplná konfrontace, těžko se na to dávají nějaký jiný návody, nebo další, nebo hlubší, ale pokud proběhne ta příprava srdce, tak už potom není takový problém s láskyplnou konfrontací. Nemá to být to, Boženko, já tě miluju, a teď to tam znovu nasázím. Jo? To opravdu láskyplný konfrontace, to znamená, ideální případ je začít od sebe. Já si uvědomuji, že jsem to, co jsem řekl špatně. Já vám můžu garantovat na 99,9%, že když se první člověk omluví, tak většinou ten druhý, pokud je to vztah, který je na správných základech a který má chuť z obou stran, aby rostl, tak ten druhý obrovské věci řekne, no Bože, no ale já jsem taky udělal chybu. Jo? A už máte vytvořený základ na hovoření o té podstatě, proč maminka řekla, nebo jsme nešli někam, kam jsme měli jít a tak dále. Čili to je ta láskyplná konfrontace, už nám začíná být vidět horizont. No a teď jsme tady u jedné kategorie nebo jednoho termínu, který křesťané dobře znají, který pro lidi, kteří nevěří, kteří nejsou
Pána je velmi, velmi těžký. V nejlepším případě naše zkušenost je, že říkají, no tak já ti odpustit můžu, ale zapomenout nemůžu. A tam je zajímavý to klíčové slovo ale. Kdyby řekli, já ti odpouštím a zapomenu, tak je to něco jiného, než to vylučovací, já ti odpouštím, ale zapomenout nemůžu, nebo my tím ale v principu říkáme nechci zapomenout. Čili tam je to důležité, my pochopitelně nestratíme paměť, tím, že se něco vyřešil ten konflikt, tím jsme pochopitelně nemůžeme říct, ale tak zapomeň na to, jak se krásně říká, nejde zapomenout. Ale to odpuštění, ten moment toho odpuštění je klíčový důležitý. A jsme u toho. Teď ještě omluvit, odpouštět a prosit za odpuštění. Kdo to vlastně má udělat? V rozvinutém konfliktu prakticky vůbec nepoznáte, kdo si začal, nebo to se ještě dá poznat. Ale jako posoudit, kdo je vinen a kdo je nevinen v uvozovkách, už je to strašně těžké, protože pak už jako bojujeme za vítězství, za dotlačení toho druhého tam, kam chceme. On se brání a jeho bránění není biblické, teď se navzájem prostě už se zlobíme kvůli tomu, že se zlobíme, už se nebavíme o té podstatě, ale kvůli tomu, jak si to tomu říct a tak dále a tak dále. A kdo vlastně se má omluvit? Američani nebo Angličani na to mají jedno takové pořekadlo: first must come first. První musí přijít první. A kde je ten první? Takže já bych tohleto vždycky nechal na modlitbu. Nechť každý prostě zváží před Pánem, jestli to má být on, anebo nemá to být on. A kdy to má nastat. Právě proto je taky důležitý ten čas si tam nechat. V tom rozvinutém konfliktu horkém to většinou není možné, ale pokud si dáme ten čas 2, 3 dní, 4, tak už jsme daleko přístupnější k tomu, aby jsme řekli, mýlil jsem se, neměl jsem to říct. A moje tradiční chyba je, neměl jsem to říct tak, jak jsem to řekl. Někdy myslím, že moje největší chybu, když tak mě talinko opravdu, to jsou moje největší chyby, ale je způsob, jak to řeknu. A moje nejčastější omluvy jsou, Darinko, promiň, že jsem to řekl tak tvrdě. To není malá chyba, to je blbá chyba. Jako říkat, já jsem to řekl jenom tvrdě, ale přitom se mě opravdu, to je špatně. Tvrdý přístup je špatný přístup. Tak. Čili to je ta omluva. Ta omluva tam je potřeba, aby bylo jasný, že to je upřímný. Že to není, protože to Sedláček říkal minulou sobotu, že to je bod 1, jo? Ne, aby to bylo upřímný. Dokonce to ani nemusí být takto slovně. Máme spoustu mimo komunikačních sdělení, které ukazují, že je to líto. Ale prosím, aby to bylo jako přečtení tomu druhému. Tím, že jsem umyl nádobí, ještě nemusím vyjadřovat svoji lítost nad svým činem. A nebo aspoň to tak má být jako čitelný, jako aha, umyl dneska nádobí. To je jasný, to je na začátku pokání. V této souvislosti apeluji na muže, je nebezpečný nosit kytky, když uděláme průšvih. Jako, Boženko, já jsem ti tady, a víš, tady máš kytku. Máte jednu velkou nevýhodu, že když potom dáte kytku bez průšvihu, tak se hned manželka zeptá, co si zase zrobil. Takže
květiny dávat jako výraz čisté lásky a na to odpuštění používejme nějaké jiné metody. Tohle to nám je strašně těžko přes zobák, přes ústa. Odpustíš mi to? To je tam najednou prostě odkládáme zbraně a odkládáme teda spíš, jo, a teď se ještě ten druhý řekne neodpustíš. A my to podvědomě tak jako cítíme a bojíme se té otázky. Ale jestli nám záleží skutku na růstu toho vztahu a na to, když pokládáme toho druhého za cennějšího než sebe, tak je to důležitá otázka. A znova se bavím, a proto jsme tady muži, ženy, aby jsme o tom věděli navzájem, protože pokud to ví jenom jedna strana toho páru, který komunikuje, a ta druhá to pochopí jako slabost a zneužije to, tak to je pochopitelně zlé a špatně. A je to velmi špatný pokračování perspektiva dalšího stavu. Tak, otázka těžká, ale důležitá. Je třeba, aby člověk, který byl uražen, odpustil. Prosím vás, tam je jedno slovíčko, který je do pranice a se by to bylo na další a jiný a další seminář, uražen. Ty jsi mě urazil. Ona se urazila. Tam je to, já bych do tohoto termínu moc teď nechtěl, protože to vyžaduje hlubší zkoumání, co to je vlastně ten fenomén, já jsem se urazil nebo urazil. Ale v každém případě je to ten, který byl zraněn, to bude asi lepší, a je třeba by odpustil. A teď to tady máme jako biblický příkaz. Je to příkaz, odpouštějte. Ale pokud to vemu jako pokyn, jak se často říká v našich církevních druzích zákonických, já to mám přikázané, tak já ti odpouštím, tak je to špatně, protože z toho trčí velká sláma zbod, ta neupřímnost. Ale je tady ochota přestat se hněvat a vzdát se hlavně nároku na odplatu. To není v tom, já tě odpouštím, ale počkej, já ti to spočítám. Při nejbližší hodné příležitosti Hinca ukáže. Takže ten nárok na odplatu, toho je potřeba se zbavit, vyčistit a netahat nic do budoucna. Opakuji to, co jsem řekl před chvilkou, buď se to nedá říct slovy, anebo jednání. My se vždycky těšíme na to, až se odpustíme. To je vždycky takové hezké jednání, že jo? Tak je paradigm, který se stydí. Tak. Je to rozhodnutí vymazat dluh vzniklý tím, že nás manžel nebo manželka nebo ten partner, kde ten konflikt vzniknul, zranil, vymazat. Ne, já si to píšu na futro a já ti to někdy spočítám. Opakuju jednu věc, kterou říkala Darinka na začátek. Netýká se to jenom manželství, týká se to jakéhokoliv vztahu, na který máme zájem. A vztahu, na který máme zájem, aby rostl. Obou stran. Tak a teď tady máme jednu takovou nepříjemnou větu, kterou kdyby tam nebyla, tak bychom byli radši. Odpuštění neznamená, že přestane bolest. Tady tím jsme ještě neskončili. My jsme odpustili, ale pořád tam ještě zůstává bolest. Proč je tam ta bolest? To si odpovíme ještě za chvilku s tou bolestí, ale teď
naše obrovská výhoda, máme Boha, s kterým můžeme komunikovat přes modlitby, prosby, chvály a volat o pomoc. Pomož mi dívat se na problém z božího pohledu a dej mi správný postoj. To je naše úžasná výhoda, děkuji za to, že ji máme, protože my skutečně tím pádem můžeme naplnit to, aby náš vztah rostl. Jít za partnerem, anebo zůstat u něj, děkuji, co jsi omluvil, odpouštím ti a dát jasně najevo ochotu pokračovat ve vztahu. Všechno velmi důležité věci a začíná to tím, Bože, pomoz mi dívat se tvým pohledem na nás, na náš konflikt, na náš vztah. A opakuji, Marinka to říkala několikrát, já rovněž, nejde o to, kdo si prosadí svou, ale o obnovení vzájemného souladu a jednoty. Jedním slovem porozumění. A zase máme tady úžasnou nabídku pomoci, když jsme ochotní požádat o odpuštění nebo odpustit, to jsou dvě strany jedné mince. Požádat o odpuštění to dělá jeden a druhý odpouští. Stejně náročný kategorie. Není to nic jednoduchého odpustit věc, která se nám zdála, že nás moc a moc zranila. No a jdeme, už vidíme horizont, už tam mráčky, modro, ale obnovení důvěry. A tady je to, co jsem říkal, že tam zůstává ještě bolest. A bolest tam zůstává, protože není ještě obnovená důvěra, která tam předtím byla a která byla narušena. S tím obnovení důvěry jde hlavně, je to to odpuštění je začátkem, ale začátkem procesu obnovení důvěry a uzdravení stavu. Opět, ten, kdo ublíží, by měl být iniciativní. Opakuji, že ne vždy je jasné, kdo ublížil. První musí přijít první a zopakování, komu bylo ublíženo, by měl odpustit a pozitivně reagovat na snahu svého partnera o obnovení vzájemné důvěry. Jak se dá obnovit vzájemná důvěra? Já to říkám jedním slovem, obnovení důvěry je potřeba odpracovat. Doslova do písmene dělat věci, které jsme předtím nedělali, nebo nedělali tak dobře, aby jsme opět důvěru vybudovali. Velmi rychle se ztrácí, to vám nemůžu říkat, velmi těžko se obnovit. Typický příklad obnovení důvěry, když jsem jednou prošvih a přišel jsem o hodinu později, že už na mě čekala, blablabla, něco se nepovedlo, tak teď opakovaně 5 minut předtím, že je zdržení, zavolám, prosím tě, přijdu o 5 minut později, o 7 minut. Ale říkám to třeba 3krát, 5krát za sebou. Neustále se snažím o to, aby ta moje drahá půlka viděla, že na tom skutečně pracuji. Že to nebylo moje prohlášení tehdy, když se řešil ten konflikt. No a tohle to už je poslední slide, to znamená, o co všichni usilujeme, aby náš vztah byl charakterizován požehnáním, postoj odpouštění. Ten postoj je velmi nutný a v principu je to věc, která se stále opakuje. Ty konflikty jsou stále, řešíme tak, jak jsme si říkali, na odpouštění je zásadní část toho celého procesu. A my potom, když jsme potom mistři, tak už na urážku už nereagujeme hněvem, ale odpuštěním. A plně svěříme do rukou Tatínka, necháme se vést Duchem Svatým, dej nám dispozici veškerá boží moc, kterou potřebujeme. To vám chci garantovat, je svatá pravda. Děkuji vám za pozornost.
za všechny, které tady dneska zazněly. A určitě máte spoustu dotazů, protože dopoledne jsme ani všechny nestihli zodpovědět. Takže teď, dokud máme čas, tak se hlaste. Jinak mám ještě hromádku papírů, která vás předběhne. Takže prozatím nikdo. Já bych poprosila, to bude na vás, paní Darino, ten první dotaz, který tady mám. Já bych tam mikrofon, můžu dělat to sále. A ten se týká toho, o čem jsme se bavili dopoledne. A někdo se ptá, jak pomoct nevěřícím pacientům nebo klientům s psychosomatickými problémy. Tohle je důležité, když se nechat vyšetřit. Opravdu pořádně vyšetřit, protože jednou teda, nechodí od jednoho doktora k druhému, nebo teda ještě si dát ověřit, dejme tomu druhou radu. Ale pokud teda opravdu doktor řekne, že třeba žaludeční potíže, dráždivý trestný průjem, únava nebo další psychosomatické problémy nejsou na organickém podkladu, že je to funkční, tak tím pádem ten pacient by se měl uklidnit. Měla by se jim říct, že to je dobrá zpráva. Jo, protože opravdu já znám lidi, kteří chodí od jednoho doktora k druhému a neustále chtějí vyšetření a operaci, až opravdu skončí jak fyzicky, tak duševně nenadně, jenom proto, že jim nestačí to, že jim doktor řekne, nemáte žádnou vážnou nemoc, buďte rád a si třeba, když tím nemůžete vydržet, tak si vemte léky na uklidnění. Jo. Pokud se nedokáže lidem, když jim řeknete, a jste jako přítel, jo, a přijde někdo, kdo řekne, třetí doktor mi řekl, že ten průjem a hubnutí mám z nervu, že jsem hysterka nebo že jsem přecitlivěla tak my máme říct, jestli to opravdu je pravé, tak buď rád. Jo, nemáš žádnou vážnou nemoc, buď rád, co by za to lidi s rakovinou nebo s nějakou opravdu těžkou somatickou nemocí dali. A jestli ty problémy máš pořád, tak jsou léky, které ti můžou uklidnit ty vnitřní nervy, které neovládáš. Tak si nech předepsat léky od doktora, od praktického nebo od psychiatra, které ti pomůže od úzkosti, od strachu z nemoci, od fobie z rakoviny nebo nedůvěry a tak dále k lékařům, protože to je jediné, co jim můžete pomoct, protože modlitba, můžete se za ně modlit samozřejmě, ale pokud oni nejsou věřící, tak nějaké vnitřní uzdravení těch problémů psychických, kterých jsme mluvili ráno. Těžko nabídnout můžete jim nabídnout znovu zrození a když se domluvíte, tak můžou potom projít vnitřním uzdravením a bavit se těch kořenů, těch fobií a těch funkčních problémů. Ale jinak opravdu si myslím, že je dobré ty lidi uklidnit a říct, pokud máš jenom funkční potíže, tak vyvaruj se stresům a tím všem chod na procházku, těm věcem, co ti určitě řekli doktoři. A když ti to nestačí na současnou stresovou situaci, tak si jenom nějaký léky, který ti napíše lékař na uklidnění nebo na spaní. Neboj se toho. To je můj osobní názor. Moc děkujeme. Možná ještě určitě přemýšlejte nad nějakými otázkami tady k tématu, které zaznělo, ale já ještě mám tady dotaz z dopoledne. Jak rozeznat emoce, které jsou hříchem od ostatních, které mohou být výsledkem nemoci, anebo jsou spravedlivou nebo normální reakci na situaci? No, tak to je dobrá otázka, ale složitá. Na jednu z nich jsme tady odpověděli, manžel během toho povídání o řešení konfliktu a o hněvu. Že hněv, jestli teda ta hříšná reakce je hněv, což je docela častý, že se začneme hněvat a pak se začneme hřešit, začneme toho člověka ubližovat, bojovat s ním, nebo naopak to neřešíme a pustíme to v sobě v ten hněv, napláže se nám hořkost, neodpuštění, nějaký pocity falešné viny, tak pak ty běžné emoce se stávají návnadou toho satana. To napsal docela dobrou knížku, nějaká satanová návnada se to jmenuje, to je o urážkách. No, když nás někdo urazí,
co s tím, jo, je to bolest, ale může z toho být hřích a může nás to opravdu přivést do dalších špatných věcí od nepřítele, nebo s tím tou urážkou můžeme něco dělat konstruktivního. Takže to je právě to, o čem jsme ráno mluvili, že o těch negativních emocích musíme si je uvědomit a co s ním budeme dělat? Rozhodnout se, budu je řešit konstruktivně podle Božího slova, nebo nechám si na tu normální negativní emoci navázat ty svoje špatné postoje a nechat si na to nasadit další a další nedobré věci, které mě přivedou opravdu do hříchu třeba s tím. Takže hněv, uvědomit si, hněvám se. Je to spravedlivý hněv, nespravedlivý, to nebudu řešit, každý si myslí, že ten jeho hněv je spravedlivý, ale chce to opravdu zastavit se a co to je, uvědomit si, co to je, proč se hněvám. Co s tím hněvem můžu dělat? Můžu jít zatím, kdo mě naštval. Když mě někdo nazval třeba na poště paní, která mi, nevím co, se chová u přepážky vošklivě, tak můžu přijít domů a potom s tím hněvem nekonstruktivně nebo nechat pracovat to zlo a rozklíčet se na manžela, na děti a práskat dveřmi a pokud vlastně dělat špatné věci na lidi, kteří za to vůbec nemůžou, anebo můžu napsat dopis, ten svůj hněv můžu obrátit konstruktivně a napsat dopis vedení pošty, že ten požárník asi, že zkrátka tohle se mi tam stalo a že to přijímám nespravedlivě a jestli se dá s tím něco dělat nebo nedá. To je klasické naše politika, že nedáváme všude na politiky a děláme si z toho žaludeční vředy a nevím jaký až rakoviny tím, že jsme zatrpklí a naštvaní a máme pocit nespravedlivého hněvu, ale místo toho, aby jsme opravdu napsali petici nebo napsali na vládu nebo na ty poslance, který to řeší. Takže ten negativní pocity, i když to spravedlivý, tak můžeme obrátit na konstruktivně a vyřešit je biblicky. Když mě někdo urazí, tak půjdu za tím, kdo mě urazil a lásce mu to řeknu. A nebo budu zahořkla a budu povídat, tam už víc nepůjdu a budu toho člověka nenávidět, pomlouvat a trápit se, zřírat se nějakou zlobou a nenávistí. Takže to je o těch negativních emocích. S každou negativní emocí se dá vypořádat pozitivně, konstruktivně. Jo, jenom se to musíme naučit dělat. Jestli to je všechno, co očekává si, kdo se ptala. Potom, no, pardon. Takže tady se někde hlásí. Otázka na manžela. Když jsem ztratila v někom důvěru a ten druhý nemá snahu tu důvěru nějak získat, nebo mám mu ukázat, jakým způsobem chci, aby mi tu důvěru, abych zase jakoby získala zpátky, protože pro mě to je už vyřešená věc a myslí si, že nepotřebuje, aby mi tu důvěru znovu jako získal. Za podmínky, že máte oba dva zájem na tom vztahu, aby rost, tak moc doporučuji, abyste mu to řekl. A nebude to jako můj pohled, jakým způsobem to protože ono se to nahrává, tak ať všichni slyšet. Můžete to prosím zopakovat? Jestli ho nebudu do ničeho tlačit, to, co já chci právě slyšet, nebo jak na tu důvěru on zase ve mně získat zpátky. Takže by to mělo zejít z něho, jako, nevím, no, jak... Takhle, počítejte s tím, že nikdo neví to, co vy si myslíte. Jediný, kdo ví, co si myslíte, jste vy. Čili vy byste měla sdělit své přání, ale to není tlačení. Přání není tlačení. A nebo sdělit své očekávání, a taky by to nemělo být tlačení, tomu druhému. Možná, že bylo taky dobrý, kdyby ten druhý možná slyšel, nebo
se podívala na to video, o čem si vlastně povídáme tady, abyste mu neřekla prostředek záležitosti, která má celkem složitý průběh jako celý. Jo, vrátit se na začátek, nechci se na něco podívat. Jo, a říkám podmínky, aby tam byl zájem na tom nabudování stavu. Pokud není ten zájem, tak je to opravdu těžký a hrozí tam manipulace, hrozí tam to tlačení a to vás chápu, to bylo jednoduché. Ano, tady jako opravdu, jestli ten narušený vztah je záležitost obou a oba dva, kdo chtějí s tím něco dělat, ta situace jim nevyhovuje. A pokud nevyhovuje, tak se může vrátit, třeba opravdu sednout si na to na začátek, když se to narušilo a znovu to takhle probrat. Pokud není zájem z té druhé strany, tak opravdu to je, to nejde nikoho do toho nutit, aby jsme řešili konflikt, že nechce. A já jsem ještě chtěla tam zdůraznit, že při tom řešení konfliktu v té fázi, jestli to vyřešíme nebo nevyřešíme, a když se rozhodneme to řešit, prosím vás, první věc, od sebe. Fyzicky od sebe. Jo? Protože když zůstaneme a budeme čekat na tu přípravu srdce vedle sebe v těch emocích, jo, tak se to docela zkrátuje, nebo to řešení je zkomplikovanější. My opravdu, nejenom my, ale i tím párům, kterým doprovázíme, říkáme od sebe fyzicky, jako do druhé místnosti nebo kdekoliv. To si uvědomíte si to na začátku, že když budete v konfliktu, takže budete od sebe, abyste jeden z toho nebyl uražen, že ten druhý utíká do ložnice nebo na procházku, ale opravdu vědět, že tohle je důležité. A když ty emoce jsou největším váru, když se opravdu to vidí už každé červeně, když si v tom obráceným přemetu dole hlavou, tak aby šel od sebe. Protože opravdu nejenom, že řekneme slova, ale opravdu se stane věci, že uhodí jeden druhýho, aniž to si řeknu, já jsem to v životě od sebe nemyslela si, že tohle dokážu. A pak už to je opravdu problém. Jo. Pak, jako, to je realita, to nepovídáme mi o věci z Marsu, jo. To se stává na téhle zemi. Ještě říkám jednu věc, pokud ten konflikt není v té klidové fázi, prosím neřešit v autě. Krajně nevhodná situace. Z mnoha důvodů, ale jeden z hlavních je nemůžete odejít. Děkujeme. Možná mám tady ještě takovou jednu otázku. Jak být nebo naučit se být asertivní, aby ho lidé nezneužívali jeho dobroty? Ano, děkuji za tu otázku. To je moderní asertivní. Mám možná špatnou odpověď pro tazatele. Asertivita není to, co Bůh od nás chce. Jo, jestli asertivitou se myslí to, že nebudu tak přecitlivělá, tak to je potom dobrý opravdu uvědomit si, že reaguji přecitlivě, ale že se urážím na věci, které nejsou urážkou, jo. Pokud jsem přecitlivěla, tak to je opravdu na to, aby jsem si uvědomila, přinesla před Pána, prosila, Pane, nechci být přecitlivěla, pokud je to opravdu blbost, co mě uráží, jo, tak dělej něco s mojím srdcem. Jako. Ale pokud jsme lidi, jsme tady v těle a jako myslím si, že stát se z nás nějaký pokroví hráči, kteří nemají pocity a kteří je nedají najevo, že to není biblický. Jako já, jak čtu Bibli, tak opravdu všichni ty hrdinové víry byli emoční, reagovali emočně a někdy dělali chyby a to, abych byl jako stála, že se nepohnu. Ať se dějí cokoliv zlého proti mně, to si myslím, že není správná modlitba. Je správná modlitba, ať jsem přecitlivá a reaguju adekvátně, ale abych byla kámen, kterého se nic nedotkne, že to není to, co Bůh od nás chce. Bůh chce, aby jsme byli srdcem soucitného, aby jsme byli srdcem měkkého, aby jsme byli srdcem masitého, aby bylo plné lásky Ježíše.
A to bychom potom nebyli soucitní a nedokázali bychom milovat, kdybychom byli asertivní. Já si představuji asertivitu, že to je opravdu to, že se mě nic nedotkne a nebudu emoce prožívat vůbec, nebo v co největší míře. Jak ty negativní, tak ty pozitivní. Děkujeme moc za otázku i odpověď. A nemá ještě někdo nějaký ústní dotaz? By zajímalo, jestli teda chcete o tom mluvit, samozřejmě nemusíte, ale nějaký váš osobní příklad z vašeho manželství, kdy došlo k nějakému konfliktu a případně nějaké konkrétní kroky, jak docházelo k obnovení té důvěry, protože to není jednoduché. Samozřejmě něco, co už nebolí, že asi, nebo nechám to na vás. Teď jste nám to dala, děkuju. Tak si ale odpovědět na něco. Máma všechno vidíš. Ne, ale já se třeba tohle je, nevadilo, že už je 5 hodin. Možná, že to je tohle dobrý příklad, který asi i potvrzuje tu ženskou podanost. No, bylo to pro mě velice těžké, ale když jsme se vrátili, jsme přijeli do Dánska, já jsem byla opravdu na vrchol své lékařské kariéry do Dánska. My jsme byli na Finsku předtím, takže do Dánska. Tak na vrcholu své lékařské kariéry, po revoluci, soukromé praxe, všichni, paní rektorko, budeme chodit s rodinami, kam budete náš rodinný doktor v IKEMu, ordinace u lesa. No a najednou manžel přišel s tím, že ČSH ho posílá do Dánska na 5 let dělat zástupce ČSA, což teda znamená, že manželka se vzdá veškerého svého zaměstnání, protože podle protokolu manželka ředitele ČSA v cizině nesmí vydělávat, je tam proto, aby podporovala svého muže a byla mu, dělala zázemí a rodinu. Takže my jsme odjeli s 2 puberťanskými kluky a já jsem opravdu měli jsme na to 3 dny rozhodnutí a já a jeden ze synů nám nechtěli, manžel z druhých synů tam chtěli. Takže do pondělku jsme modlili, Pane Bože, dej mi zelenou, červenou, jo, a tak dále. A já jsem dostala akorát Koloským 3. kapitolu. Jestli to dáme přečtěte, tak přijdete na to, co tam je. Ale v každém případě jsme odjeli a já jsem řekla, Pane Bože, tak jo, tak já se podřizuju. Ale dělám to proto, aby naše děti se naučili dobře angličtinu, aby měli proto do života něco úžasného. No, takže my jsme tam odjeli a já jsem tam byla nešťastná, oba 2 kluci byli a teď tohle to je konflikt. Já chtěla, aby šli do anglických škol, manžel chtěla, aby šli do dánských škol, protože říká, že angličtinu se naučí všude, ale dánský jazyk jim bude a tak dále. Chodili do dánských základních škol, které byly kruty, protože tam chodili na oddělení pro cizince s všemi utečenci. Školní systém v Dánsku je velice volný, děti tam opravdu kopali a náš syn, který byl sluníčko usmívavý, najednou přestal mluvit a chodil domů a co je mámo, nic, když jste se ptala, co se děje, zablokovaný. Takže já jsem byla ve spouře a řekla jsem, jedu domů. Jo, s Bíkem mi volali, že zrovna postavili novou budovu, že tam mám ordinaci, sestřička moje tam zůstala a já jsem říkala, a jedeme domů, asi po půl roce, protože já nebudu se dívat na své děti, které tady padají do deprese a osamělosti a jsou nešťastní a já ještě mám tamhle doma, než čeká nádherná to a já tady nebudu. To si fakt pamatuju, že mi trvalo 3 dny, když jsem byla opravdu ve spouře a když jsem řekla, ať si tady sám. To jsem říkala sobě, ano. No ale pak jsem opravdu mi pán připomněl to Koloským 3. kapitolu. A jsem říkala, Pane Bože, já teda se podržuji tobě, ale ty dělej s tím něco, protože já tohle takhle nemůžu tady dál. No a pak opravdu, jak Sára, nechali prodat Abraham do harému 2krát. Nepoučil se jednou se mu dokonce podařil, že dostal ještě víc bohatství v Egyptě, tak po druhé to udělala zase Gaze. Ale v podstatě Sára asi, nevím, co říkala Sára, to někde není napsaný, ale Bůh ji vysvobodil a naopak to změnil na dobré. Takže já jsem v téhle situaci jsem čekala na Boha a on začal dělat zázraky, protože můj muž asi za týden na to řekl, hele,
půjdeme do anglických soukromých škol. Přišli jsme do první, kde to bylo tak strašně drahé, že to jsme si nemohli dovolit, do druhý, kde řekli, ano, nemáme ale fyzické místo pro vaše děti. Ja, tak. Pak Bůh udělal to, že jsme odcházeli, tak ředitelka řekla, vraťte se, možná, že by se našlo, protože potřebovali roli do Shakespearea, kterou dělal náš syn do Kupce Benátského Graciana. A vzali ho do té školy, dostal se tam první, za 2 týdny druhý, protože když už jeden sourozenec, tak druhý taky. A toho naše děti žijou do posud. Protože se naučili, to byla opravdu křesťanská anglická škola pod Oxfordskou univerzitou křesťanská, kde dostali takový základ do života, jak nikde si nemohli dostat. Takže Bůh to nejenom obrátil v to, že oni dostali, tam místo té školy by se normálně nedostali, kdyby jsme tam přišli a požádali jako, jo. To byl fakt boží zázrak. To byl boží zázrak, protože my jsme opravdu fakt viděli, že to místo tam opravdu nebylo, protože oni se stěhují z jedné místnosti na druhou ze židlama na té škole a tam nebylo místo na tu židli navíc. Ale Bůh to opravdu udělal. Že se tam oba dva teda postupně dostali, skončili že všechny možné ty střední školy smaturovali v té angličtině a žiju z toho a já jsem se poučila, že Bůh opravdu ví o všem, a že to v tom jedná. Že se v tom oslaví, že v tom ty podřízenosti se oslaví. A já o to obnovení důvěry, jak se ptáš, jako já jsem, ano, pochopila jsem, že i můj muž může dělat chyby, on to taky pochopil. On možná ještě k tomu ještě něco řekne, ale že Bůh v chybách mýho manžela a podřízenosti mojí se oslaví a změní situaci z jedné úrovně na ještě lepší, na vyšší úroveň, protože opravdu to byl zázrak, co Bůh udělal v tom vstupe do téhle školy, do který se přihlasují dánský děti při narození. Jo? Tak je tam těžké se dostat. Takže já to je moje svědectví a myslím, že je to jedno z dalších svědectví, které jsem prožila, že když opravdu se podřídím, i třeba s úplně nejlepším rozhodnutí svého manžela, i z jeho pohledu to bylo logický. Takže Bůh se na tom oslaví, změní mě, jeho a požehná celou tu situaci na jeho úžasnou úroveň v jeho slávě. Abych to tady třeba mohla říct, jak to říkám na více místech, ale jako opravdu to je byl boží zázrak. Já nevím, na kolik moc, protože můžeme pokračovat. Když tak klidně odcházejte. Jestli můžu, Janička Havková nám říkala, že maximálně do 6:20 může, takže ještě 5 minut. A to je prostě 6:20. Já při nejlepší vůli si nemůžu vzpomenout. To má 2, prostě se mi strašně nejde a nemohu nic prevat. Ale na nějaký vážný konflikt, kdyby takto nikdy se nejednalo o ztrátu důvěry. To jako bylo docela klíčový, že ten bod obnovení důvěry u nás nebyl, jako že by se bylo potřeba obnovovat důvěru. Jedna příhoda, která byla pro nás dost podstatná, byla dost do hloubky a je to takový doklad neřešeného konfliktu, kdy si ani jeden myslel, že to konflikt není. A ten druhý je teda Darinka, tím byla hluboce zasažena a v principu to trvalo ani 20 let, než jsme vůbec, jako to vyplavalo na povrch. No, já to strašně zkrátím. Když se nám měl narodit první syn, tak my jsme kroužili před tou porodnici, jestli už nebo ne. A pak teda, že už máme jít do porodnice nebo ne. A pak teda já jsem otevřela dveře a říkám, jo, asi to budou ty opravdické bolesti a porodní a manžel mi dal pusu a zabouch dveře. Já to vnímala, že zabouchl dveře za mnou. A od té doby já opravdu měla, možná ani moc tak neuvědomili, ale pocit, že když budu v průšvihu, v jakýkoliv špatné situaci, že on mě tam nechá samotnou.
Tenkrát jsem ještě nechodila k porodu s manželami, to je taky důležité říct. Jo. Takže to nešlo ani. Ale já opravdu zřejmě to byla přecitlivost, já nevím, ale já se za to nestydím. Jako, jo. V tom období jsem opravdu měla právo na to být přecitlivěla, ale ten jeho akt, že zabouchl dveře, odjel na letiště a čekal, než mu tam zavolá, že se mu narodil syn a začne to oslavovat. Ve mně zůstal 20 let jako opravdu zranění, který mi třeba přišli zavíraný dveře v metru a když jsme se loučili, tak mi to připomnělo, jako jo, tak teď ten muž si jde do toho lehčího a já tady zůstávám sama s bolestí, s věcmi, které jsou nepříjemné. A až jsem mu to potom asi před 10 lety řekla na jedné procházky. A mému překvapení, on absolutně to nechápal, jak tohle se mohla takhle vnímat a jak mě to mohlo tak dlouho vydržet jako věc neřešená, která mě zraňovala, která ovlivňovala možná mě i ten můj vztah důvěry jako manželovi, který bude se mnou v dobrém i zlém. Takže jsme si to vypovídali, to bylo opravdu za procházky a jako bylo to velkou úlevou, když jsem si opravdu ujistil o tom, že to nebylo nic tak, jak se já jsem to vnímala, chápala, že to vlastně nikde zaboknutí nebylo. Nebo zkrátka, já jsem si obnovila důvěru, že můj muž bude se mnou, když mi nebude dobře a pak se to potvrdilo teda během ty deprese, když opravdu zanechal lítání a všechny ty svoje aktivity. A pán nám dal úžasnou milost, že jsme mohli strávit si měsíc na horách spolu a byl mi velikou oporou a teď už 100% vím, že mu můžu důvěřovat, že když mi bude špatně, takže bude při mě stát a že nechá všeho ostatního. Tak jestli to je tak takový svědectví malý. Děkuji. Taky moc děkujeme.